Natočil si ty špatný bloky teďko. Natočil, máme tam. Bylo tam jak blokovají lineu a smečli mu to do liney, jo? Jo, tak je to dobře. Jsem chtěl upozornit, že tento záběr někdy na podzim nebo po Velikonocích bude velmi zajímavý. Budeme se na to dívat, jak Ondřej nám pěkně smečuje. Tak, dobrý den, dámy a pánové, já bych se vás chtěl přivítat u jednoho z velmi zajímavých mačů, kde na pravé straně máme Ondřeje s Vítkem a na levé straně naprosto neznámou dvojici, kterou vidíme poprvé. Pokud se podíváme na pravou stranu, ano, tak a ještě kousek. Tak, ten pán v té kšiltovce, to je naše největší modelína, který vyhrál naši anketu na našich webových stránkách www.beachusty.estránky.cz. Ano, to je právě on. Jeho partner, neboli servírující Ondráš, velmi taky bojoval v anketě, bohužel skončil druhý, nicméně dovoluji si ohodnotit tyto dva jako největší modelní bejčového klubu u nás v Ústí nad Labem. Tak, to bychom měli na úvod. Momentálně nevím vůbec aktuální stav. Nicméně s největší pravděpodobností asi utrpí výhru naše sympatická modelová dvojice vpravo. Ano, krásný útok do autu naší modelky. Tak, nevadí, pojďme kluci, pojďme do toho.